Dan. Ahoj! Welcome to Alvin ADL Guitar Academy, and this is Fretboard Visualization Course. Vítejte v Gitarové akademii Alvina de Leona při sledování kurzu orientace na hmatníku. Today we will talk about ways or approaches for you to easily memorize the notes and the scales on the fingerboard. Dneska si shrneme všechny možné přístupy, metody, které můžeme použít pro to, abychom dokázali na hmatníku identifikovat všechny tóny. Yeah, the first one is octave. Ten první přístup, první metoda je využití oktáv, octaves. So if you have a note, let's say G on this sixth string. Nějaký tón, třeba tón G na 6. struně na 3. pražci. Yeah, if you have G there and then the next one is A, you just go to the octave, let's say here, and then you have the G A. You know, everything that you do here, you can do on octaves. Ten princip vlastně funguje tak, že cokoliv zahrajete v té pozici od toho výchozího tónu, tak to tež se dá zahrát potom v té oktávě. It's the same. A zní to stejně vlastně. Yeah, everything that you do here, it's going to be the same as the octaves. And then the next one is the unison, which is the same sound, which we talked about already. If you have, let's say this G is the same as this G, 1, 2, 3, 4, 5, 6, so it's the same. So you'll have the same sound as this one. G, A, G, A, G, A, G, A. Nebo můžeme využít ty unison stejné tóny, a tam to zní taky úplně stejně. Yes, and you can always go back to the lesson that we did. Můžete se vždycky podívat potom nazpátek, připomenout si, co to byly unisona, stejné tóny, jak se vytvářely oktávy, abyste si to zopakovali. Okay, the third way for you to help you memorize the notes is the string sets, which we talked about when we studied the 3 note per string. Třetí způsob, jak si zapamatovat tóny na hmatníku, je využití něčeho, čemu můžeme říkat sady strun, neboli string sets, nebo sety strun. V zásadě jde o to, že vlastně rozdělíme to na třeba sady po 2, nebo po 3, po 4 a tak dále. Yeah, for example, this one, 6-5, that shape, hul. Takže když budeme pracovat se setem 6. a 5. struny, to bude sada 1, a zahrajeme si tam vlastně celotónový interval. And then get the octaves, string set 4-3 is the same. Tak úplně to též pak můžete zahrát stejný tvar vlastně. Then go to the 8th fret, then do the same thing. The string set 2 and 1. And mind you, this is about fretboard visualization and how you see the fretboard, how you look at it. So this is all based on patterns. It's the easiest way. Celá ta problematika vlastně toho, jak se dívat na ten hmatník, jak ho vnímat, je o využití právě třeba rozložení těch strun do sad a nějakých patternů, vytvoření nějakých patternů hmatů, které se pak dají přenášet po celém hmatníku. So if you have one pattern, try to move it all, all across the fingerboard. Je to o tom, že si vytvoříte nějaký jeden pattern základní a ten potom můžete přenášet pomocí oktáv nebo těch unisons a zní to vlastně úplně stejně. U oktáv akorát víme, že tam je ta dvojnásobná frekvence toho tónu, u těch unisonů je to úplně stejná frekvence. Yeah, and that's about the string set. Like let's say this one, just to give them an example, we have the G major scale there, and then I'm using the 6th string, 5th string, and 4th string. If I want to move it on the 5th string, I'll be using 5, 4, 3, the same pattern, but different, string sets. So that's string sets.
Takže dalším příkladem, jak využít vlastně ty sady strun, byla ukázka, kdy Alvin zahrál vlastně od 6. struny stupnici G-dur a pak úplně ten samý hmat zahrál od 5. struny zase o tónu G na 10. pražci. Yes, and if you have any questions, you can comment down below or message us on Facebook. Jestli k téhle problematice budete mít ještě nějaký dotaz, tak využijte Facebook nebo nám napište. Okay, the next one is number of notes per string. So this is also one way for you to memorize the scale. Dalším možným přístupem jsou takzvaný 3 notes per strings, nebo tři tóny na struně, kde se to využívá taky při vytváření stupnic. Yeah, we talked about the 3 notes per string, right? That's the easiest way. But sometimes, let's say this one. Let's say on the 6th string, I'm just playing one note. On the 5th string, I'm playing 3 notes. On the 4th string, I'm playing 3 notes, and then on the 3rd string, I'm just playing 1 note. So it's just looking at the number of strings, number of notes that you play each string. Takže ten princip, přestože se jmenuje 3 notes per string, neboli 3 tóny na struně, tak ten počet tónů na té struně se může někdy lišit. V zásadě jde o to, že si zapamatováváme, kolik tónů na které struně hrajou vlastně, jestli 1, 2 nebo 3. Yeah, it can be 1 note per string, 2 notes per string, 3 notes, 4 notes, 5 notes. It depends on, it's just a way of, memorizing. Okay? Okay. So that's good. And then the last one is finger position or placement. That's also one way for you to memorize. But I don't suggest this that much because sometimes it's all about the fingers and not really knowing the notes. But also one way of memorizing. Poslední pátou možností nebo pátým přístupem, jak si zapamatovat to je na hmatníku, je využití vlastně pozic jednotlivých prstů. Alvin tohle vnímá jako nejméně preferovanou metodu, jak si to nezapamatovat, nicméně je to taky využitelná možnost. Yeah, for example, the 3 note per string, some people use the first finger, third finger, fourth finger. Yeah, and I use first finger, second finger, fourth finger. Sometimes I use the other one also. Například někdo využívá vlastně pro tuhle pozici, kdyby jsme hráli stupnici G, dur, tak někdo využívá ukazováček, prostředníček a malíček. Někdo zase by využil na tu druhou polohu prsteníček a malíček. Yeah. Takže je to individuální. So if you have a scale, try to really focus on what fingers are you going to use, so that every time you will not get confused. Or you can use, let's say this one I use the second finger and the fourth finger, or also you can use the first finger and the third finger there. So it can be this one, or it can be this one. So that's finger position or placement. Alvin teď ukázal, že vlastně vždycky je několik způsobů, které prsty do toho zapojit, a právě proto, že ty možnosti minimálně jsou vždycky třeba 2, tak to je metoda asi, která je nejméně využitelná, řekl bych. Okay, so those are the tips that they can use to easily memorize the notes and the scales. Takže ty metody, které můžeme využít pro to, aby jsme si zapamatovali jednotlivé tóny na hmatníku, byly oktávy, unisona, stejné tóny, 3 tóny na jedné struně princip, nebo 1, 2, 3. Potom využití pozic prstů. And the fifth one is the finger position or the placement of the fingers. Finger position I mentioned already. Number of strings. A využití těch sad strun, string setů, vnímání těch jednotlivých sad strun, 6., 5., 4., 3., 2., 1. a hraní vlastně jednotlivých tónů s využitím těch sad strun, kdy to pak znělo stejně
na šesté, páté, na čtvrté, na třetí, na druhé, na první. And if you know any other way, for us to easily memorize the notes on the fingerboard, please comment down below. Kdyby vás napadla ještě nějaká další možnost a nějaký další způsob a metoda, kterou by jsme mohli využít pro zapamatování jednotlivých tónů na hmatníku, napište nám komentář dolů. Okay, so that's about it. Thank you so much for watching, and this is Alvin and Dan. Díky, že jste se dívali na dnešní lekci, mějte se krásně a ahoj. Saying ciao, rock on, have a great day.